Zdravím všechny příznivce Kingdom Come Deliverance 2. Dnešní video bude trochu technické a bude o tom, jak si dělat herní savey KCD 2. Co tak potom říct? No počkej, já musím o tom něco říkat. Takže, co to jsou savey? V Kingdom Come Deliverance 2 máte celkem 5 herních linií. A ke každé té linii, tady to vidíte, si ta hra ukládá svou vlastní řadu saveů. Já mám rozehranou první herní linii, no a my se můžeme podívat, jak takový savey vypadají. Tak se podíváme, kde ležejí. Savey pro KCD 2 leží v C users vaše jméno, saved games, uložené hry, Kingdom Come 2, saves. Takže když se podíváme, leží přesně tady, jo? Takže uložené hry pod vaším userem, v Windowsech samozřejmě, Games, Kingdom Come 2, já tady jiný hry nemám, no a savey a nazdar a tady to je. Je třeba pochopit, že programátorsky se to číslo je od nuly, ne od jedničky, takže ty savey jsou tady od nuly, takže 0 odpovídá jedničce a jednička dvojce je to trošku matoucí, takže pozor na to, když si to chcete ukládat. Máte herních linií víc, tak je potřeba na to dát bacha. Takže 5 je 4, 4 je 3, je to jak u blbejch a jednička odpovídá 0. Abyste by to věřili, tak se podíváme takhle pěkně, co je vevnitř. Podíváme se nahrát hru. Jo, takže teď mi to tady nabízí tyhle potvůrky a podíváme se dovnitř. To jsou fakt ty savey, skutečně doopravdický savey té hry, která si to tam sebere. No a krásně to vidíme, že tady máme 79, 78, to jsou autosavey při nějakých těch důležitých akcích, pak tady máme jednu saveovici, save 77, to není autosave, ale save, a tak to krásně funguje, 74, tady 74 je saveovice zase. A tak si ti můžu prostě listovat až do zblbnutí, až se dostanu třeba na začátek. Tak zase si tady podíváme na ten Total Commander, jasně, to je on, tady ten, podíváme se na Total Commander. A máme tady úplně na spodku permanent, 1, 2, to jsou tady ty žlutý bláznivý hvězdičky. Jo, 7 permanent. A takhle se ty savey lišej. Takže tady už vidíte saveovice, autosavey, Bořech Tachov 45, co to je za hrůzu, Bořech Tachov 45, exit. Jo, to je, že jsem odešla exit, to je hezký. Když můžete odejít a uložit hru a tady máte, že jste to uložili tím, že jste tu hru zavřeli se savem. To tam taky je taková možnost. Hezký, takže tady máte různý druhy saveů. No a protože jak je člověk roztržitý a když už má těch linií rozehraných hodně, tak je to takový blbý. Tak se vám může stát, když začínáte pak novou herní linii, protože chcete začít znova, třeba hardcore nebo tak se ukliknete, protože jste furt zvyklí někam klikat na 1, na 2 a omylem si to přemažete a jste v pytli. Jakmile dáte jako přepsat danou linii, tak se stane to, že se ten save smaže. Úplně se tady zlikviduje, prostě úplně se zlikviduje a vy to přijdete. Nějak je to ještě uložený v cloudu. Přiznám se, že nevím úplně přesně jak, ale něco se tam objevuje i z toho cloudu, že se to jako replikuje sem na pecko. Jak přesně nevím, ale jako já na to teda nespolíhám. Takže já jsem velmi paranoidní a ukládám si občas ty savey sama na svůj vlastní disk někam prostě si to odlejvám stranou. Při hraní Kingdom Come Deliverance 1 se mi to vyplatilo, protože jsem opravdu jednou takým zběsilým klikáním jsem si přepsala rozehranou hru, byla jsem někde ve 3/4 a špatně jsem klikla, jak jsem na to už nekoukala, co klikám vlastně v tom záchvatu. Tak jsem si to přepsala a vlastně přišla jsem o celou hru. Pak jsem si uvědomila, že mám tu zálohu někde, že mám schovanou teda, tak kde to tam je. Našla jsem to a normálně jsem to zase nakopírovala zpátky a mohla jsem pokračovat. Ano, dohrála jsem pár nějakých epizod a byla jsem zase tam, kde jsem chtěla být. Takže tak.
Když si to uvědomíte, tak se můžete podívat, že to jsou jenom adresáře, že to je jenom adresář nebo více adresářů podle linií a v tom adresáři jsou prostě soubory, to je celý, nic víc to není, jo, jenom adresáře a soubory. Takže vy si můžete buď rukama celý ten adresář vzít a někam na nějaký jiný disk, třeba na L nebo kam chcete, to odsypete, je tam to samý, úplně to stejný a máte to zazálohovaný, tam to leží a dokud to nesmažete, tak to tam prostě bude ležet. A takhle si můžete ty savey dělat prostě třeba každý den, když hrajete celý den, tak abyste to měli zazálohovaný, tak si to můžete odsypat nebo jednou za týden, no prostě jak chcete. To vám nikdo nemůže zakázat, prostě si to odsypat. No a můžete to dělat rukama, no, můžete si tam dát nějakou časovou značku, dát si to do nějakého zipu a krásně si to tam jako zazálohovat, přesně ten okamžik, kdy jste to zálohovali, jaká herní linie to byla, jaký den jste to udělali a přesně čas a hodinu, kdy jste to vytvořili. No, abyste to nemuseli dělat rukama a minimalizovali tímto riziko, že si ty savey zničíte, že je někam špatně přesunete nebo prostě s nimi něco uděláte, tak můžete použít skript, který funguje velice primitivně, který si můžete někde sebrat. Tady dole ve odkazu ve videu bude ke stažení ta batka, která vám ten save udělá. Takže se podíváme, jak taková bláznivá batka vypadá. Takže vteřinu, já si to musím překlikat. Tak, taková batka, je to normálně soubor v adresáři. Tadyhle máte soubor v adresáři. Já to používám tu 6 copy save, to je úplně jedno. Je to 6, je to 6, nějaká 6. batka. Úplně jedno, jak se to jmenuje, není to důležitý. A když se podívám, co v ní je, tak je to vlastně strašně primitivní. Je to opravdu nejprimitivnější skript, který můžete napsat. Ten skript dělá to, že se podívá, že se přesměruje na to C-users vaše jméno Save Game Kingdom Come 2 Saves, jsme si ho ukazovali, přesměruje se ten skript, vytvoří si tu časovou značku, to není vůbec důležitý, prostě to dělá samo, tím vzorečkem a vytvoří jméno pro ten zip, to je tady ta hrůza hnusná, to je jméno pro ten zip. A potom vy na vstupu dáte samozřejmě číslo ty herní linie, ne, ale teda to číslo tady, co vidíte, ale o jedno menší, takže jí dáte 0. Jo, a tím řeknete, a já chci, abys tu 0 mi nakopčil do zipu a někam uložil. No a na to tady ten skript potřebuje mít nainstalovaný PowerShell, takže si ho nainstalujete, nebo tam už máte, nebo ho nainstalujete na ty Windowsy, no a on to tady provede. On to veme s kompresí, tady něco umatlá, to není důležitý, a na nějaký disk, na nějaké úložiště, které vy si sami zvolíte, já to mám LKCD2 savey, mám tam na to speciální adresář, tak řeknu na tenhle disk L, do adresáře KCD2 savey, ulož tu herní linii zazipovanou přesně tak, jak byla, ten save tam nasyp a ať tam leží, jak dlouho budu chtít. No a pak se ten skriptik vrátí přesně tam, odkud jste ho pustili. Nebo tady já jsem ho pustila z obrázky, bla, tak vy si tam dáte nějaký svý úložiště nebo cestu, kde ten skript váš leží. No a on vám potom tedy provede, velice primitivně vám tedy provede ten zip, tadyhle vám ho vyrobí. Na tom L, KCD2 savey, to mám, ten zip je pojmenovaný herní linie, je to číslo, který jste mu dali, datum a ten čas, zip, a vevnitř je ten adresář s tou herní linií nakopírovaný a jsou v něm ty savey, které tam byly. No. A když náhodou teda se stane, že to rozbijete, tu herní linii si zničíte nebo jakkoliv poškodíte nebo cokoliv, to je úplně fuk, tak vy se na tom Cčku prostě ručně takhle doklikáte k těm saveům a skopírujete ji tam takhle, normálně natvrdo Ctrl+C, Ctrl+C, Ctrl+V. Prostě to tam nakopírujete. Jo, a tím můžete to smazat a můžete to tam nakopírovat. A já jsem to tak jako udělala, já jsem si to přejmenovala, tady jsem dala herní linie 1, jen tak cvičně, nakopírovala jsem ji tam a skutečně tady byly vidět obě. Jo, krásně byly tady vidět dvě, když jsem ji pak ručně smazala, tak to na mě křičelo, že cloud error a takový nějaký kraviny.
ale není to podstatný. Tam zůstane nějaká taková zmršená, pak ta odmazaná herní linie tam zůstane, ale vy ji můžete klidně zase zničit tím, že si ji přepíšete, jako dáte hrát hru znova a řeknete a já chci hrát znova tu hru od začátku. No a zkoumáte, co se děje, vidíte, že ten save se úplně ztratí, že se tím jako zničí. Než se ta hra rozjede, tak ji zabijete ve správce úloh, takhle ji prostě zabijete, Kingdom Come Deliverance, dáte, že chcete ukončit úlohu a tím jste se toho saveu na dobro zbavili. No a je to. A funguje to. Mělo by to být v pořádku. No, takže to jsou takový čachry, machry s těma saveama. A jak to prakticky pustíte? Prakticky ten skriptik pustíte tak, že se jaksi namatláte, nakýblujete se do toho adresáře, kde máte ten skriptík, někam si ho dáte, já ho mám v tutoriálech, to je úplně jedno, pustíte cmd pustíte, command v okno pustíte a pustíte ten skript s číslem té herní linie, kterou chcete odsypat, odzálohovat. Takže si dáte 6 a dáte si to je tabelátor, nebo co to je, ty 2 šipky. Tím máte jméno toho skriptu a řeknete to číslo té linie. 6 copy save cmd, mezer 0, to je jednička. Kliknete a už to frčí. To je celý. Jo? A tohle to udělá ten PowerShell. Teď se pustil ten skript, teď se tady udělala ta časová značka, tady se udělalo to jméno toho programu, to jméno toho zipu a je to. Jo? On se dostal na ten disk L, bla, tam se zasnažil, nasypal tam ten archiv, ten zip a je to. Jo? A tady už budou 2, překvapení velké, šup, a tady budou 2. Jsou tam 2, jo? Protože udělala jsem ho teď v 16:14. Škoda, že to nebylo o 2 sekundy později, bylo mi to 16:16. No. Takže teď je tam to samý, zase tam je playline na 0 se savama 79, 78 a tak dále. Prostě kopie. No a takhle si můžete tenhle skriptik 6 copy save prostě pouštět kolikrát chcete. Každý den, každý týden, jak chcete a dělat si ty zálohy. Protože ono totiž si myslím, já to ještě teda nevím, ale myslím si, že i počet těch saveů je omezených, že to nebude do nekonečna. I v té jedničce se ty savey postupně přepisovaly, nebylo jich nekonečně samozřejmě, takže pak jste si jako odzadu odmazávali ty starší a starší savey, takže pak už jste se nemohli vrátit třeba po tom začátku na libovolné místo, už jste se mohli vrátit jenom tam, kde jste měli ten nejstarší save, takže i proto si to můžete zálohovat, abyste se mohli kdykoliv vrátit kam chcete a zahrát si tu hru odkud chcete. Jenom v tom skriptíku, v tom skriptíku si musíte přepsat správně ten C-users. Prostě tam, jak se jmenujete, vy se nemenujete Lucka, asi se jmenujete nějak jinak, že obvykle, no. Tak to si musíte dát správnou cestu do toho Cčka a musíte si správně tady napsat to úložiště, ten adresář, kam ty savey chcete rvát, kam ty savey chcete dávat. Tak já to mám LKCD2. To si musíte ten adresář vyrobit někde. No a to je celý. A tady samozřejmě zase, toto je adresář, odkud já ten skriptík pouštím, takže tady já to mám e-obrázky, keď se do videa tutoriál, úplně nesmyslný název, ale prostě to tady leží. Tady hledáte název adresáře, kam se chcete vrátit, kde ten skriptík má zase končit a to je celý, na kterém disku to je na Ečku, to patří k tomu, jo, to Ečko patří tady k tomu disku E, kam se to má vracet, kde to má zase skončit. No to je celý, tak to funguje. Takže to je můj skriptik. Tak jo, takže doufám, že vám to někomu pomohlo a někomu z vás to zachrání tady hru, až se zase třeba překlikne tak nešikovně jako já a zničí si tu krásnou rozehranou herní linii. A věřte mi, že to není vůbec pěkný potom, takže tohle vám může pomoci. Tak jo, tak si hru pěkně užijte, jako já, a pokračuju v hraní.